vody vrcholí. V poslední sekci číslo 15 vidíme dvojku, je to Japonec Fujinami Takahisa. Ten poslední úsek, tu poslední sekci tam je normálně po asfaltu a super potlesk přátelé, je to opět 0 a netrpělivě budeme čekat na celkové výsledky, které se nám objeví zde na mistrovství světa jednotlivců a mistrovství světa juniorů, který bojují o jezdců v dnešní dni. Zvítězil, kdo jak se umístí, a pak to bude vše stvrzeno zasedáním jury, která oficiálně své rozhodnutí, své výsledky vyvěsí a zveřejní. Takže pozor, jestli se nepletu, ještě nám tam projel 15. Ten nejlepší už ho tam vidí, nikdo jiný než Doug Lampkin z Anglie, právě má na svém drezu nebo kombinéze i je pod záštitou Grand Prix České republiky. No a právě nám startom číslo 1 opět poslední sekci, tu 15. projelo za 0 a netrpělivě čekáme, jak vše dopadne. Inženýrem Jiranem, který mi bez sporu zde pomůže, Vesnice Kramulína pana Zdenka Krista, který se rovněž zúčastní tohoto slavnostního dekorování. Takže pozor, nevím, jestli již všichni závodníci skončili na 15. A opravdu znovu vyzývám vás všechny, přijďte sem před tuto krásnou tribunu mobilní, která nám slouží rovněž jako start a cik. Krist, pak je tam prezident automotoklubu Nepomuk a František. Podmínky pro všechny. Vítězů jako první se umístilo startovní číslo 9. Jezdil nám stroj Gas Gas, je ze Španělska. Jistě je to malé překvapení, ale je to sport. Jak jsem již předeslal, podmínky pro všechny byly stejné a proto se neobvykle těšíme na zítřejší den, další druhou část tohoto krásného posledního mistrovského závodu. No a opravdu tyto tři nejlepší nám předvedli super výkony. Opět nezbytné stříkání, vždy jsme v Kramulíně, jsme na závodech mistrovství světa, kde pořadatelem je automotoklub Nepomuk a to sem patří, jsme na to zvyklí a měli jsme po dnešní celý den vidět ty nejlepší, tu opravdu celou světovou špičku. Takže ještě jednou dovolte mi, abych se s vámi v dnešním dni, v tom sportovním dni, rozloučil. Nyní bude nasedat jury, která tyto výsledky potvrdí svým zasedáním. No a dovolím si vás pozvat na tom 7. sem do toho amfiteátru, kde bude hrát známá klad na druhém místě. Pan Charvát je člen prezidia Autoklubu České republiky a pan Švehla je tajemník Federace motocyklového sportu v Autoklubu České republiky. Takže jsou to ty tři nejlepší v kategorii dospělých, kteří... No a...